Při tolika pozorováních UFO svědci jen těžko dokazují svůj příběh k jednotlivému ojedinělému úkazu. Co se ale stane, když stejný objekt vidí mnoho lidí najednou? V roce 1965 stovky lidí s úžasem sledují, jak ve venkovské části Pensylvánie padá ohnivá koule. Ale zatímco pozorovatelé nedokáží událost popsat, americká vláda přichází s jedním z nejpropracovanějších krytí v historii UFO. Jedná se o efektní pád meteoru, havárii vesmírného plavidla nebo o něco z úplně jiného světa? Přidejte se k nám při objevování tajemství Keksburského incidentu. Prima uvádí odhalení mimozemské spisy Keksburg. Upoutali zájem celého světa. Tajné spisy popisující veškeré údaje o UFO a po desetiletí chráněné před celým národem jsou nyní přístupné veřejnosti. A my se chystáme odhalit pravdu těchto tajných dokumentů. Ukážeme vám, co před námi vláda skrývá. Odhalení mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. Oběžná dráha Země, listopad 2007. Vysoko nad povrchem planety se výzkumný atmosférický satelit NASA UARS sráží s objektem neznámého původu. Jde o meteorit? Další satelit mimo kurz? Nebo jde o UFO? Mark Metny z programu NASA pro orbitální odpad říká, je velmi těžké určit, co UARS zasáhlo. I když je hlavní tělo satelitu nedotknuté, všemi směry se rozlétnou úlomky. Trvá ještě další 3 roky, než orbita satelitu úplně poklesne. Kontrolovaný sestup patří mezi povinnosti NASA. Média i obyvatelstvo informují o trajektorii satelitu. To, co zbude z UARS, proráží atmosféru a řítí se k Zemi jako obří ohnivá koule. A pak bezpečně dopadá do Pacifiku. Byl pád satelitu UARS pouhou náhodou? Nebo ho způsobila zlomyslná mimozemská rasa? NASA takovéto události běžně monitoruje. Ale před lety si svou cestu na povrch planety našel jiný objekt. Za velmi odlišných okolností. 9. prosince 1965. 16:45. Velitelství radarů amerického letectva obdrží mnoho hlášení o ohnivé kouli letící na východ po obloze Michiganu. Padá obrovskou rychlostí. Svědkové objekt fotí. I kouřovou stopu, kterou zanechává. Jak se při pádu odlamují trosky, jsou hlášeny lesní požáry. Objekt má být údajně meteor. Ale tento meteor přiláká pozornost nejen vědecké komunity. NASA, speciální kancelář amerického letectva pro UFO a Pentagon zpozorní. Ohnivá koule padá poblíž malého venkovského města v Pensylvánii a rozdmíchá jednu z největších diskusí o UFO v historii Ameriky. Neidentifikovatelný létající objekt spatřen stovkami lidí v Keksburgu. Stále bez odpovědí. Odhalený spis, Keksburský incident. V lesích nedaleko Keksburgu v Pensylvánii se zřítí UFO. Údajný meteor totiž vykazuje podivné chování. Svědek ho popsal. Zdálo se, že si udržuje určitou výšku, pak najednou rychle klesl k zemi z 200 nebo 300 metrů na 100 metrů. Vojáci spolu se státní policií uzavírají oblast a odhání zvědavé pozorovatele. Hlavně my. Když se shromáždili, zjistili, že se okamžitě na místě objevila speciální jednotka amerických vojáků bez jakéhokoliv označení. Přijeli s přepravní dodávkou. Chtěli objekt vyzvednout a odvést pryč. Lidi varovali, aby drželi jazyk za zuby a nemluvili o tom. Co armáda na místě Keksburské havárie získala? A proč vyhrožovala očitým svědkům? Podle lidí, kteří promluvili, armáda té noci něco z Keksburského lesa transportovala, ale meteor to nebyl. Svědkové tvrdí, že pod plachtou viděli objekt ve tvaru zvonu.
Jeden svědek ho popsal jako velký celistvý kovový objekt, dost velký, aby se v něm člověk postavil. Média hlásí, že na místě dopadu nebylo nic nalezeno a ministerstvo obrany popírá jakékoliv zapojení. To ale spekulace veřejnosti nijak neutěšilo. Obzvlášť v 60. letech, kdy všichni myslí na vesmírný závod. Průzkum vesmíru bude pokračovat, ať se k němu připojíme či nikoliv. A jde o jedno z největších dobrodružství všech dob. A žádný národ, který by chtěl vést ostatní národy, nesmí zůstat pozadu v tomto vesmírném závodu. V té době se Amerika a Sovětský svaz účastní vesmírného závodu o to, kdo jako první dostane člověka na měsíc, ale ani NASA nevydává jakékoliv vysvětlení pro Keksburský incident. NASA si drží svá tajemství o UFO. Nechávají si je jen pro sebe. Když jsem o samotě mluvil s astronauty o UFO, konkrétně mi řekli, že existuje základní věc, kterou nesmí nikdy udělat. A dokonce na to dostali rozkaz. Nesmí odhalit veřejnosti nic o UFO, jež viděli. Oficiální vysvětlení vlády. Na Keksburg dopadl meteorit. Jak by ale meteorit mohl změnit směr, jak tvrdí svědci? A co tedy vojáci z keksburského místa dopadu odvezli? Čeká nás snaha o utajení keksburského incidentu se dostává na nejvyšší místa americké vlády. Sledujete odhalení Mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. 1965. Ohnivá koule dopadá kousek od malého městečka Keksburg v Pensylvánii. Úřady tvrdí, že objektem je meteorit. Ale svědkové hlásí možnou přítomnost UFO. Co doopravdy spadlo u Keksburgu k Zemi? Někteří experti tvrdí, že odpověď leží u tehdy nejdůležitější osoby celé Ameriky. Dovolená prezidenta Lyndona Johnsona na jeho soukromém texaském ranči je prý přerušena. V jeho obývacím pokoji na něj čeká skupina důležitých osob. Jednání se údajně týká rozpočtu války ve Vietnamu. Seznam osob ale naznačuje, že možná šlo o něco úplně jiného. Mimo předsedy sboru náčelníků štábů zde sedí i ředitel NASA a guvernér Pensylvánie. A téma rozhovoru toho dne zůstává neznámé. Prezident se ale okamžitě vrací do Washingtonu, kde svolává naléhavé jednání šéfa kanceláře nouzového plánování v Pentagonu. Mohl by nedávný nárůst počtu pozorování UFO znamenat něco daleko většího a nebezpečnějšího? Jde o znepokojující myšlenku. Od rozvelského incidentu v roce 1947, téměř o 20 let dříve, začalo množství pozorování UFO závratně narůstat. Mnoho lidí z vlády si myslí, že pokud někdo úkazy UFO neudrží pevně pod pokličkou, mohla by se zemí rychle rozšířit panika. Myslím, že je celkem jasné, že vláda a armáda Spojených států chtěla utajit, pokud by měla konflikt nebo navázala kontakt s mimozemšťany. Myslím, že důvod je jednoduchý. Strach. Kdyby se veřejnost dověděla, že Amerika už nemá nejsilnější armádu na světě, kolik lidí by se začalo bát? Byl Keksburg místem havárie UFO? Bál se prezident Johnson kontaktu s mimozemšťany? Zpět v Keksburgu připravuje místní reportér podrobnou reportáž o incidentu, doplněnou o výpovědi očitých svědků. Ale krátce před zveřejněním stanici údajně navštěvují muži v černém. Muži v černém jsou neurčitou skupinou nebo organizací, která se objeví na místech údajného výskytu UFO, tam, kde lidé něco takového nahlásí. Keksburský příběh se nakonec dočká zveřejnění, ale příběh je těžce cenzurovanou verzí originálu a po odvysílání už reportér o Keksburgu nikdy nepromluví. Po nějaké době je tragicky sražen autem během dovolené v Kalifornii. Řidič smrtícího vozu není nikdy nalezen. Co se reportérovi doopravdy stalo? Mohl se stát cílem snahy o zakrytí stop?
Ale tato vládní snaha kolem utajení Kecksburgu se ukáže jako neúspěšná. Po několik desetiletí budou svědkové porušovat své mlčení i přes velká osobní rizika, aby odhalili pravdu o tom, co se doopravdy té osudné noci stalo. Odhalený spis Kecksburgští svědkové. V prosinci roku 1990 na 20. výročí Kecksburgského výročí vojenský personál přítomný oné noci na místě přiznává, že měli povoleno použít smrtící sílu. Další svědci oznamují, že na místě havárie viděli muže ve skafandrech s logem NASA, jak odnášejí objekt ve tvaru zvonu. Někteří také tvrdí, že na operaci dohlíželi muži v černých oblecích. Obyvatel Kecksburgu, Bill Bulebosch, byl té noci dost blízko na to, aby místo dopadu prozkoumal. Objekt, který viděl, byl 4 metry vysoký a měl alespoň 3 metry v průměru a ve tvaru žaludu. Neviděl žádné dveře, okna ani jakékoliv otvory. Kov byl naprosto souvislý. A asi nejpodivnější jsou znaky pokrývající obvod spadlého objektu. Několik svědků, včetně Bulebosche, popsalo, že byl vnějšek pokryt písmem a symboly hieroglyfického stylu. Jsou znaky na kecksburském objektu mimozemským jazykem? Pokud ano, co by symboly mohly znamenat? Svědci tvrdí, že konečnou zastávkou nákladu byla Wright-Petersonova letecká základna. Domov projektu Blue Book. Vládní operace pověřené identifikováním a monitorováním mimozemské aktivity. Tým Blue Book má údajně kecksburský objekt studovat a pokud možno odhalit jeho tajemství. Čeká nás, experti tvrdí, že kecksburské UFO není prvním strojem ve tvaru zvonu spojovaným s mimozemšťany. Sledujete odhalení mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. Rok 1965. Ohnivý objekt se řítí k zemi poblíž malého amerického městečka Kecksburg v Pensylvánii. Podle úřadu jde o meteorit. Nicméně očití svědci hlásí, že viděli, jak bylo z místa odvezeno UFO ve tvaru zvonu. Nejde ale o první objekt ve tvaru zvonu, který se v moderní historii objevil. O 2 desetiletí dříve byl údajně podobný supertajný letoun vyvíjen největší temnou velmocí historie. Odhalený spis Die Glocke, zvon. Zařízení známé jako Die Glocke nebo nacistický zvon je něco, co chtěl Hitler vyrobit až do samotného konce války. Die Glocke má být údajně výtvorem Hanse Kammlera, vysoce postaveného nacistického inženýra, který dohlížel na mnohé Hitlerovy speciální výtvory. Je známý hlavně kvůli stavbě koncentračních táborů a podzemních bunkrů pro tajnou výrobu zbraní. Jeho nejcennější zdroj? Otrocká práce. Není překvapivé, že byl na vrcholu své kariéry zapojen do programu smrtící rakety V2. Schopné zabít tisíce lidí. Ale tábory smrti a světová nadvláda nepředstavovaly jediné záliby, které s Hitlerem sdílel. Někteří experti věří, že Kammler mohl pracovat s materiály mimozemského původu. O Die Glocke se také tvrdí, že mělo jít o experiment s cestováním v čase. Představte si stroj času, který by mohl vyhrát válku, ještě než válka začala. To byla teorie zázračné zbraně Die Glocke. Pokud byl tento stroj schopný být jen toho, co tvrdí očití svědci, pak mohu jen stěží věřit, že by ho poháněla nějaká pozemšťanům známá energie. Pracovali nacisté opravdu na stroji času? A pracoval jeho vynálezce s nalezenou mimozemskou technologií? Hitler je nakonec poražen, ale osud jeho superzbraně zůstává tajemství. Die Glocke údajně zmizel z německých hor na jaře roku 1945. Po válce jsou nacističtí vědci přivedeni do Spojených států jako součást operace Paperclip, aby tu pracovali na supertajných vojenských a vesmírných projektech. Mezi nimi je Hans Kammler, myšlenkový otec Die Glocke. Podobnosti z hlášení o Die Glocke a kecksburském objektu jsou pozoruhodné.
Plány nacistického zvonu odhalují, že byl asi 5 metrů vysoký. Pojmenovali ho zvon a jméno vycházelo z jeho tvaru. Byl snad kexburský objekt verzí nacistického stroje času? Vyměnil Hans Kammler s americkou vládou plány Die Glocke za svou svobodu? Mnoho expertů tvrdí, že se nacističtí vědci pokoušeli vyvinout technologii, jakou lidstvo ještě nevidělo. Osud kexburského objektu zůstává neznámý. Spolu s nacistickou technologií stojí za Die Glocke. Ale načasování incidentu v 60. letech přináší další velmi možnou teorii. Studená válka znamenala propravdu velkou bariéru. Z očividných důvodů byly to dost nebezpečné časy. Proto tehdy technologie stále zůstává v tajemství. Rusko a Spojené státy nesoutěží jen o nadvládu nad zemí, ale zároveň probíhá závod na měsíc. Je kexburský objekt sovětskou raketou? 9. prosince 1965. Ruský satelit Kosmos 96 vyráží na extrémně ambiciózní misi. Je navržený, aby se dostal na orbit Venuše a prozkoumal ji. Mise Kosmos je přerušena v nízké zemské atmosféře, protože stroj ztrácí kontrolu a začíná volně padat zpět na Zem. Rusko by muselo informovat americkou vládu, aby nehodu nevnímala jako útok, který by mohl vést k jaderné válce. V tom případě by tajnosti okolo kexburského incidentu vyústily ve snahu Američanů zakrýt získání sovětské vesmírné technologie. Ruská cyrilická písmena by zároveň vysvětlovala podivné symboly, jaké většina svědků na objektu pozorovala. Jde o přesvědčivý příběh, který by vysvětlil mnohé, až na jednu nesrovnalost. Kosmos 96 dopadl o 13 hodin dříve severně od kanadské hranice. Fakt, který potvrdilo vedení amerického vesmírného programu i vědec programu NASA pro orbitální odpad Nicholas Johnson. Ufologové hledající odpovědi ohledně kexburského incidentu se obrací k NASA. Ale všechny žádosti o odhalení informací se setkají s odporem. Dokonce NASA tvrdí, že záznamy o incidentu vůbec neexistují. Čeká nás. NASA je nucená odhalit své vědomosti v nejnovější kapitole kexburského incidentu. Sledujete odhalení mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. Pravda za kexburským incidentem zůstala utajena po téměř 50 let. Ale v roce 2007 je NASA předvolána před soud a nucena vydat záznamy o incidentu. Avšak při výslechu mluvčí NASA David Stites oznamuje, že všechny záznamy o Kexburgu zmizely. Ve světle těchto nových událostí považuje NASA incident za uzavřený. Co se opravdu stalo té osudné noci v Kexburgu v roce 1965? Jistý svědek toho viděl víc, než měl. A vojenští představitelé mu rozkázali, aby držel jazyk za zuby. Vyhověl jim skoro 25 let. Pracovník, který doručoval zásilku na Wright-Petersonovu leteckou základnu, uviděl tělo na lůžku, zakryté bílou látkou. Bylo asi metr, metr a půl vysoké, mohlo vážit 40 kilo. Svědek popisuje ruku, kterou spatřil pod látkou. A její kůže vypadala jako ještěří. Je kexburský incident znepokojivým důkazem mimozemské návštěvy naší planety? Veřejnost má právo to vědět. Odhalení. Mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. Ve studiu Wind vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2014.